Ahoj, jak se máte? Ahoj, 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 ahoj. Ne, ahoj, to není možný. Už neumím francouzštinu? No, to je drama. Tento týden začíná francouzský podzim ve českých Budějovicích a já už neumím francouzštinu. Jak udělám, jak udělám, jak udělám. No, ale to nevadí, protože ve středu 16. představím one-man show ve češtině. To znamená, že budeme mluvit ve češtině o České republice, ale samozřejmě mám přízvuk. Takže uvidíme se ve středu a přeju vám hezký začátek týdne.